Je jen málo míst v České republice, která by se mohla pyšnit tak bohatou historií a zvláště krásnou architekturou umně zasazenou do krajiny, jako je Lednicko-Valtický areál. Právě na jeho historii a architekturu navazuje druhý ročník Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Jeho v pořadí šestý koncert Barocco Sempre Giovane se solistou houslovým virtuózem Janem Mráčkem se odehrál v další architektonické perle tohoto nádherného kraje, v barokním zámeckém divadle Valtice, které bylo nedávno dobově zrekonstruováno. Možná i tento fakt přispěl k tomu, že festival v tento den hostil významnou návštěvu. Lichtenštejnskou velvyslankyni princeznu Máriu Piu Kotbauer Lichtenstein. Já jsem zde byla v minulosti několikrát, ale co mě nejvíce potěšilo, je rekonstrukce, která zde v posledních letech proběhla. Až do tohoto koncertu jsem neměla možnosti vidět a posoudit. Je to pro mě v tomto ohledu velmi příjemný večer. Koncert byl pro mě velkým zážitkem. I když je vprostřed týdne a my jsme měli dnes velmi náročný pracovní den, myslela jsem na to, že chci dnešní večer ve Valticích stihnout. A to, že jsem zde, mi přináší nemalou radost. Například ty obrázky, které jsou před divadlem. Je to velmi dobře vymyšlený kontext, jak na straně vedení festivalu, tak na straně muzikantů. Jsem ráda, že je zde od minulého roku tento festival. Ředitel festivalu odvedl skvělou práci. Festival navštěvuje spousta lidí, dnes je například vyprodáno. Region je bohatý nejen na přírodní krásy, ale oplývá také nádhernou architekturou, možná právě proto motto festivalu zní. Spojení krás architektury s krásou vážné hudby. Mně se toto motto velmi líbí a těším se již nyní na další ročník. Architektura a krása vážné hudby, to je to, co do Lednicko-Valtického areálu láká nejen turisty a milovníky vážné hudby, ale i významné osobnosti kulturního a politického života. Právě tato skutečnost dělá festival pro kraj jedinečným a nabízí do budoucna i možnost přeshraniční spolupráce. No já bych rád, jelikož Lichtenštejnové v tomto kraji působili přes 700 let a postavili tu nádheru, vlastně jejich rodina může za to, že ta krása tady je, tak já bych byl rád, kdyby se toho aktivně účastnili a můj velký sen je, kdyby jeden z koncertů třeba proběhl ve Vídni, v Garden Palace nebo na Bangáse vedle Burgtheatru, to je palác, který vypadá jak ve Versailles a myslím si, že málo festivalů má takovou možnost v takových krásných objektech jeden z koncertů uskutečnit. Každý z koncertů se váže k některému z architektonických skvostů Lednicko-Valtického areálu a dnes jsme v jednom z mála dochovaných autentických barokních divadel v České republice. Divadlo vzniklo již v roce 1790, kdy ji nechal vybudovat kníže Alois I. Lichtenstein. Bylo postaveno architektem Karlem Janem Rudzinským pro speciální příležitost, návštěvu císaře Leopolda II. Barokní divadla tehdejší doby měla již mechanické systémy výměny kulis s pomocí kladkových systémů a navijáků, které jako první v Evropě navrhnul a použil italský architekt Marcus Vitruvius, který zároveň vyřešil i složité architektonické výpočty, aby navrhnul prostor s co nejlepší akustikou pro divadlo. Prvé musím říct, že hraju v barokním divadle, nebo jsem hrál, a ohromně mě to překvapilo, protože je to úžasně útulná záležitost. Jako nedovedu si představit být vlastně blíž nebo víc spjatý s těmi posluchači, jako tady v tom sále, nehledě na to, že já miluju dřevo a tady je všechno dřevěné, je to opravdu autenticky opravené nebo zrekonstruované, takže jsem si to jako velmi užil v tomhletom slova smyslu, nicméně já samozřejmě preferuji, co se akustiky týče, koncertní sály, tak rozdíl mezi koncertním sálem a divadlem vůbec jako takovým obecně je obrovský, protože samozřejmě koncertní sály jsou stavěny na to, aby se zvuk šířil pokud možno jaksi v té nejkulaťoulinkatější možné variantě, jo, od toho nástroje, aby tam samozřejmě byla nějaká ozvěna, echo, jo, aby ta akustika, ten nápor toho symfonického orchestru, že jo, jako celku pobrala. Když to divadlo naopak se staví co nejsuší akusticky, aby bylo rozumět hercům samozřejmě každé slovo, každá sykavka a vše, co k herectví patří. Já teda jsem ve Valticích poprvé, zítra v Lednici totéž. Nicméně festival je mi velmi blízký a přátelský, ačkoliv je to teprve druhý ročník, pokud se nepletu, protože jeho ředitelem je Jiří Partika, což je můj dlouholetý kamarád z Prahy, protože já jsem solista Symfonického orchestru Českého rozhlasu, kde on leta letoucí působí jako tutý hráč v primové sekci.
Takže v podstatě vůbec všichni účinkující i dnešní Baroko Sempre Giovane opravdu se známe leta, jsme kamarádi, takže je to taková přátelská až rodinná atmosféra a tomuhle já strašně fandím. Diváci mohli obdivovat umění Jana Mráčka v několika skladbách. Jeho virtuozitu jsme viděli při známém kantabile od Nicola Paganiniho. Ale největšího překvapení, které diváky vyburcovalo k nadšenému potlesku ve stoje, získal díky suverénně nenucenému provedení sarasatého cigánských melodií, plných vášně a místy až tanečních rytmů. Právě to je jeden z největších přínosů festivalu, že i my na Jižní Moravě máme možnost vychutnat si tóny v podání interpretačních špiček vážné hudby z celé České republiky.